Jak se cítíš, drahá? Já jsem v klidu, tady ten pán se bojí. Je posraný až za uši. Myslím, že dneska půjdu asi na záchod, možná předtím. Do tanečních. Jak to, Káťo, že jsi nechodila do tanečních? Protože už jsem byla od 9 let tanečnice. Já jsem nechodil do tanečních. Takže my máme dneska s Káťou první generálkou. Doufáme, že nám budete fandit. Jsme trošičku nervózní, ne? Jsem velmi nervózní. Já jsem trošičku víc nervózní už. Já? Já jsem trošku už víc. Doprcít! Já jsem Vánoce slavil naposledy minulý rok. Mám to povedlo. Je to krásný, tak já si takhle dám na hlavu a můžeme jít. Tak přejeme krásné Vánoce. Aha.